Heraldika se zabývá studiem erbů. Kdy se začaly ve společnosti objevovat vůbec první erby? Prvé erby se objevily v západní Evropě v průběhu křižáckých válek. Byl to jednoduchý způsob, jak odlišit jednotlivé bojovníky, nebo naopak, jak jim tedy umožnit, aby se v těch bitvách drželi pospolu. Bylo to znamení, které velice dobře vyhovovalo také společnosti, která nebyla znalá písma, čili podle barevných znamení se daly rozlišovat jednotlivé rody, jednotlivé instituce a to umožňovalo další rozšíření erbů. V dnešní době používají erby už jenom města a vesnice a ty si vedle nich pořizují také loga. Je možné říct, že to, co je dnes logo, byl ve středověku erb? To asi nelze. Ostatně loga mají také kraje dneska u nás a ta existence log je, řekněme, nějaký moderní fenomén. Původ tady těchto značek může být možná i v té průmyslové oblasti, protože firmy mají svá loga a další instituce s tím spojené. Ten rozdíl je ovšem značný. Heraldický znak ve své podstatě je dědičné neměnné znamení, kde zůstává pořád stejná figura. Rožmberkové od svého počátku až do konce používali růži, ale v různém zobrazení, v různém výtvarném zpracování. Logo je, řekl bych, přechodná záležitost, která vychází jenom z určitého výtvarného pojetí a nepochybně tato loga, která dneska si města zavádějí, budou za několik desetiletí změněna, protože nepřinášejí trvalé výtvarné zpracování. Na Filozofické fakultě je možné studovat pomocné vědy historické. Co mezi ně řadíme? A jaký je vztah heraldiky k těm ostatním pomocným vědám? Někdy je ten vztah velmi úzký. Je to například právě vztah mezi heraldikou a sfragistikou, protože nejčastější náplní pečetí jsou erby. Blízko má tím pádem heraldika také ke genealogii, protože neznámého člověka na pečeti určíme právě pomocí jeho erbu. Protože se tam objevují nápisy, souvisí heraldické památky, často také s epigrafikou, a tak bychom mohli pokračovat ještě dále. Jaký je vztah historie a pomocných věd historických? Ty vztahy jsou samozřejmě úzké. Byli jsme vlastně vychováváni, jakože připravujeme archivní prameny pro historika, který si klade zase jiné otázky, než jaké si klade badatel v oboru pomocných věd. Čili pro středověk, pro raný novověk to sepětí těchto vzájemně propojených disciplín je velmi blízké. Řekněme, že ve studiu 19. 20. století už není potřeba znát takové formální jevy pramenů, jako je datování nebo použití písma, ale i tam se stále dají ty znalosti využít, protože, a to je důležité, ti absolventi archivního studia získávají také základní informace z dějin správy, čili poradí potom historikovi, které konkrétní informace v archivních fondech hledat. Studenti pomocných věd historických si postupně zvolí jednu nebo dvě vědy, kterým se věnují dopodrobna. A co je čeká, pokud si zvolí právě heraldiku? Já bych nejdříve odpověděl šířeji na tuto otázku, protože na našem ústavu se skutečně zkoumají prameny od, řekněme, 10. století až do století 20. Čili ta volba závěrečných prací je velmi široká a sahá například od rozboru jednotlivých rukopisů po rozbor celých archivních fondů. Můžou tam být zaměřeny práce, které se týkají dějin správy, nebo práce, které čistě studují vývoj písma, vývoj epigrafiky a tak dále. Pokud se týká heraldiky, tak ty práce bych rozdělil do dvou velkých skupin. Obvykle zadáváme práce, které se týkají erbů, pečetí a vlajek měst, městeček a obcí z určitého regionu. Čili tam je to kombinovaná práce v terénu a práce s archivním materiálem. A ta druhá velká skupina se týká právě výzkumu heraldických památek v terénu. Z určitého regionu, z určitého města je možno sepsat heraldické památky, k
které zase mají časový rozměr několika staletí. Tady ty práce v terénu jsou důležité proto, že často zachraňují nebo popisují památky, které by možná v dalších letech mohly být zničeny buď vandalstvím nebo nepřízní počasí a zachycují tedy určitý konkrétní stav heraldických památek v tom regionu. Lze ovšem zadávat také práce, které se týkají nobilitačních a erbovních listin nebo práce, které si všímají jednotlivých heraldických rukopisů, jako jsou památníky nebo takzvané erbovníky. Jak se může uplatnit autor diplomové práce z oboru heraldiky, pokud nezůstane dál v akademickém prostředí, ale chce se svému oboru stále věnovat? Kde se mohou uplatnit jeho znalosti? To uplatnění je relativně stále široké, protože v archivech, muzeích nebo v knihovnách je stále velké množství pramenů, které nebyly detailně prozkoumány. Čili ty publikační možnosti jsou velmi široké. Kromě toho může znalec heraldického materiálu pomáhat při tvorbě nových znaků měst, městeček a obcí. Co považujete za svůj největší badatelský úspěch? To je těžká otázka, to musí posoudit spíše lidé kolem mě a to poznáme jedině podle toho, jestli citují mé práce nebo jestli už jsou tyto práce zapomenuty. Ale řekl bych, že za svůj osobní úspěch považuji, že jsem za ta léta vychoval několik dalších podobně zaměřených badatelů nebo badatelů, kteří pokračují ve výzkumu tady těchto disciplín. Já bych k tomu snad šířeji řekl, že když jsem začínal v těchto disciplínách, tak heraldika a genealogie byly považovány za naprosto okrajové disciplíny, ale podařilo se použitím metod kritické historiografie zkoumat pečeti, erby a další památky naprosto přesně a ty výsledky jsou nakonec oceňovány jak u nás doma, tak také v zahraničí. Já jsem vlastně svou diplomovou práci zaměřil na heraldické památky doby přemyslovské, pak jsem pokračoval zkoumáním památek doby lucemburské. A tam jsem objevil v uvozovkách, že existují také erbovní listiny, a to bylo téma, kterému se věnují vlastně až dodnes. A právě ty erbovní listiny zase ukazují sepětí mezi heraldikou, diplomatikou a výtvarným uměním.